jsem rád, že Sešalová přišla, a než otevřu diskuzi, respektive otevřel bych ji dvěma krátkýma vlastníma vzpomínkama. Ačkoliv film se soustředí primárně na důstojnou mzdu, pracovní podmínky, tak se tam samozřejmě objevuje jeden motiv, který pokládám za neméně podstatný. Před několika lety byl ministrem školství pan Dobeš a v té době proběhly protesty proti reformám, které měl zavést. V rámci toho vznikla iniciativa za svobodné vysoké školy a během takzvaného týdne neklidu došlo k takzvané okupaci na zdejší filozofické fakultě. Než jsme odtamtud byli vykázáni, když měli ráno začít promoce, tak se samozřejmě nad ránem objevil člověk, kterého tady, my co sem chodíme, většinou nepotkáváme, a to byla paní uklizečka. My v dobré náladě jsme, byť určitým punkovým způsobem, začali zpívat. A náš zpěv měl ocenit její práci. Paní uklizečka se rozplakala. Myslím si, že se nikdy nesetkala s tím, že by to, co dělá, bylo oceněné jinak než mzdou. Druhá vzpomínka z nedávné doby. Na nedaleké ulici u prodejny kebabu si dva kluci chtěli něco koupit. Byli dobře oblečení, ale o to zase tak nejde. Vedle seděl na obrubníku jiný kluk, ten už tak dobře oblečený nebyl, opíjel víno. Ti dva kluci říkají prodavači kebabu, že ho tam tupí ženou, že ho zmlátí. Já na to nereagoval. Chlapci šli za tím klukem a říkají mu, že ho pohčijou, ať vypadne. Ten kluk si chtěl zvedat, já jsem do toho vstoupil, vznikl tam menší konflikt a nakonec oni dva chlapci odešli. Ten kluk se taky rozplakal a říká, že se ho ještě nikdy v životě nikdo nezastal. Chtěl jsem tím uvést debatu, možná ne úplně šikovně, každopádně vidím tady tu potřebu uznání jako něco stejně důležitého, nebo možná vůbec podmínku toho důstojné práce a důstojného platu. Jestli na to chceš nějak zareagovat. To je dost asi různý podle toho, co ty lidi právě dělají. Já jsem jako první práci dělala v té prádelně a my jsme předtím měli, ty práce mi vybírala Apolena. Ne protože byla režisérka filmu, ale protože byla moje kolegyně v redakci, moje kamarádka, o hodně mladší než já, ale zároveň mě tak jako trochu dělala maminku. Říkala mi, kdy mám tam nastoupit, a pak, když jsem nechtěla odejít, že už musím odejít, a tak vůbec se o mě starala. A jako první práci našla to v tom Motole, a to, co mě tam vlastně nejvíc překvapilo, bylo, jak strašně hrdí ty lidi byli na to, co dělají. Ale je pravda, že jsou si vědomí toho, že třeba v té nemocnici úplně ani nevědí, kde ta prádelna je, jako ty patra vejš. Ale zároveň jako to vědomí té užitečnosti je tam strašně silný a musím říct, že i já vlastně jsem cítila, jak jsem hrozně ráda, že dělám něco takového, jako že peru prádlo pro tu nemocnici a že úplně hmatatelně si člověk představí, že prostě pověsí ty kalhoty nebo prostě dá do mandlu to prostě radlo a že to někdo použije hned ten den nebo další den. Vlastně, že to je něco strašně jako potřebného. Tak tam třeba jsem cítila, jakoby, že tu hrdost, že tam ta nějak jako je. No a pak samozřejmě jako jsem potkávala lidi, kteří se cítili zneuznaní nebo neocenění, no, tou společností, to je jasný. Já jsem si pak dala podmínku po té první zkušenosti, že chci dělat jenom takový práce, který ta společnost nějak jako využívá a potřebuje. Že nechci třeba nabízet nějaký produkty lidem, kteří nechtějí, protože mě vlastně v té prádelně napadlo, nebo jak jsem tam jako měla čas přemýšlet toho, že líp se bude vysvětlovat tý, dejme tomu,
lépe zajištěný části společnosti, že je tady nějaký problém, když ukážeme, podívejte, tady jsou lidi, kteří dělají práci, bez kterými se neobejdete. A oni se neuživějí a prostě nebo dělají to strašně moc hodin, aby vůbec jako měli nějaký slušný peníze a jako ničejí si tam zdraví. Ale vlastně, kdyby tyhle lidi nepracovali, tak to prostě jako bude pro tu společnost problém. No, takže to byl jeden z takových jako těch kritérií na výběr té práce, bylo tady tohle právě jakoby ta užitečnost, nebo to, že to prostě k něčemu je. Prostor je otevřený pro vaše slova. Bych vám chtěl moc poděkovat za ten film, nebo vůbec jako... Jo, tak ten film jsem nedělala já. Ne, tak teď nemyslím, tak za to vůbec, za to téma. Myslím, že v této takzvané úspěšné společnosti v uvozovkách je to velice potřeba. To je vidět na těch reakcích. Existují dělnici taky, jo? Nebo, prostě. Ale víte, co mě tak zajímalo? Máš takovej pohled, no? Do jaké míry ještě ta naše společnost, na tým, ta česká teda, ve srovnání se světem, tam je to všechno ještě posledně horší. Asi jak kde? No, průměru, nebo obecně. Tak nebo, jako ano, nebo, to jo. Prostě, že ten kapitalismus, prostě, ten, co nám furt pořád tady bylo, jako je zlaté, jo, jako tak aspoň cítím, jo, tak, že má takový stíny, že toto ještě je mnohem horší ve většině světa. Ano, my patříme určitě k té bohatší části světa, no, to je jasný, no. Ale i v té bohatší části světa větší procento lidí je ještě hůř to takové. Nebo co si myslíte o tímto? O nějakým sociologickým, statistickým srovnání, jo? Já si myslím, že my patříme mezi to věc, že kdyby takhle byl celý svět, přijít nějaký to špatný, tak je to zlatý. Nebo? Ne, tak to já s vámi určitě souhlasím. No s tím západem, jako to je složitější, si myslím, protože u nás je poměrně velká část lidí, a netýká se to jenom těhle prací, ale vlastně takových těch jako opatrovejš, už třeba i kvalifikovaných, kdy vlastně ty lidi neberou tolik, aby si mohli třeba dovolit v pohodě koupit si pračku, když se jim rozbije. Jo, jakože třeba nějak to jako dají a třeba ty lidi tam pracují dva v té domácnosti, ale vlastně, že tady je poměrně velký procento lidí, kteří mají problémy třeba odjet na dovolenou někam jako mimo domov, nebo nějaký jako nenadálý výdaj, a to třeba v Česku je poměrně vysoký číslo, jakože to znamená, že lidi jako nejsou chudí v tom smyslu, že by třeba neměli na jídlo, ale vlastně celkem snadno se dostanou do nějakých problémů ve chvíli, kdy, já nevím, tak máte záři, všem dětem nakoupíte boty, potřeby do školy a do toho se vám prostě rozbije nějaký spotřebič, že doma třeba lednička, bez kterých nemůžete bejt, tak to už prostě je velká skupina lidí. U nás vlastně jako třeba větší ještě než těch západních zemí, který s tímhle mají problém. A zase je tady méně lidí, kteří by třeba vyloženě jako, jo, jako že ty lidi prostě jsou nějak jako zachycení, jako těch, co úplně vypadli, je málo. Otázka nemocenské nebo otázka veškerých takových věcí, tady ta společnost díky tomu, co bylo předtím, že vlastně. No, ono to taky souvisí s nějakýma solidárníma sítěma, že to, jako když ty lidi jako žijou hodně sami, tak se mnohem s nás jako dostanou těch problémů, když mají třeba na koho se obrátit, tak to je jako ještě vlastně důležitější, než to třeba kolik zrovna berou. Protože právě jako v případě třeba té nemoci nebo tak. Jakože když se mluví o tom, že jako každý může sám si za to, jak se má, tak to prostě strašně moc není pravda, nejenom kvůli tomu ekonomickému kapitálu a dejme tomu kulturnímu, jakože vzdělání a tak, ale kvůli tomu, že každý má jiný sociální sítě a já třeba vydělávám hodně málo, já vydělávám vlastně mín než třeba v té žiletkárně a můj muž teď přišel o práci, ale mám příbuzně, který se můžu obrátit a to dělá ten rozdíl, jo? Jako v tom, jestli já prostě třeba se ocitnu někde na ubytovně nebo ne, já se tam prostě neocitnu, protože mám na koho se obrátit, no. A to je jako, no. No, já bych měla říct svou zkušenost. Já zrovna dneska jsem si dělala požádat o starostní důchod. A protože jsem prostě učitností dělala práci, než práci, než zaměstnání s dětma. Jo? Takže vlastně jsem postižená, že budu mít ten starostní důchod podstatně menší, než kdybych ty děti nějak odložila a věnovala se tomu
musím zaměstnat, jestli dětská sestra, a potom, když jsem se vracela do zaměstnání, tak ten prostor, co byl mezi tím, když jsem odešla na mateřskou a potom jsem nastoupila do také školy, že už se začalo vrátit. To už potom nejde prostě, ten vývoj a v tom zdravotnictví prostě se to posunulo tak, že jsem to už jako neuměla. Takže jsem, to je jako moje zkušenost, že, ale naštěstí jsem teda vyměla to, že manžel pracoval, až mi to umožnil, že jsem mohla s těma dětskama doma. Takže za to jsem vlastně většina vyříkáte rodině. No, že jsem nezůstala sama, kdybych zůstala sama, tak bych nemohla. To byste nemohla, no já jsem taky byla dlouho, ne teda se všema, s tím nejmladším jsem tak dlouho nebyla, ale s těma, co tam jeden z nich je a druhý tam vůbec není v tom filmu, tak jsem byla 6 let doma taky, no. A já tak počítám, že já se toho důchodu asi úplně nedožiju, takže s tím hlavu nedělá. Nebudu doufám, že už nebudou peníze, nebudou banky, nebo... To je slovo lidí, teda, to dětství strašně rychle utečelo. Jak by se tam v tom filmu ukazovala, že ty matky prostě ty děti neviděli vyrůstat, tak přišli o strašně moc a ty děti taky. To je ono, to je jako velký téma teďko jako s tím, kdy se děti mají jako teda chodit do institucí a kdy se mají ženy vracet do práce. A já právě při těch debatách vždycky vzpomínám jako na, a tak jako tu zkušenost jsem měla i předtím, že třeba jsem si povídala hodně s prodavačkama, když jsem nakupovala a jako stalo se mi několikrát, že jsem tu prodavačku rozplakala, když jsem se jí zeptala třeba, jak starý má děti a ona mi říkala, že prostě jako to dítě má ve školce nebo teda u svojí mámy, ale že ho nevidí, že od 10 měsíců vlastně musí chodit do té práce, tak potom, když jsem třeba viděla tu práci toho pásu, tak jsem si říkala, že opravdu jako není úplně kam spěchat, že tam člověk žádnou kariéru stejně neudělá a že než stát jako třeba 12 hodin někde v zimě a rovnat nějaký křidílka do vaniček, tak si myslím, že jako pokud by ta žena jako radši byla s těma dětma, tak určitě by to tak mělo být, že by neměla jako být ekonomicky hnaná, ale pak zase jako samozřejmě ten důchod, no ale to je podle mě na tom, jak se ta společnost organizuje, jaký má priority. Tam potom jako na tom západě, tam je úplně normální, že ty matky odcházejí hodně brzo od těch dětí. A považuje se to skutečně jako za normu a když to někdo nedělá, tak je to vnímání často jako, že je to jako divný nějaký, že je moc fixovaný na to svoje dítě, no. Já to mám jako taky tak, že já třeba bych nechodila do práce vůbec, jako nebyla doma z toho. Ale já vůbec si myslím, že se ta práce přeceňuje v té naší společnosti, jako, že to je takový fetiš. Já jsem možná zeptal, když jsem vyšel ten plakát u jedné ubytovny, tak jsem se tam potkal s jedním ubytovaným a povídal jsem se s ním, o co teda jde, jak přijde. A on se ptal, jestli jste s tím neměli problémy jako právní, že by vás někdo žaloval vzhledem k tomu, že se tam uvádělo, že jste jako podepisovali, že nevím. Ano, jsem podepisoval asi všude, jako, že nebudu nic vynášet. Já to takhle, ono to je tak, že já prostě mám můj brácha je právník a moje velmi dobrá kamarádka je právnička, oni mě jako právně zastupují, když mám nějaký problémy s exekutorem nebo tak. A pomáhají mi různě, protože mám jako, nemám úplně dobře zorganizovaný ten život, bych řekla. A když jsem se s nimi o tom bavila, tak oni mi řekli, že to, co dělám, je správně a oni najdou právě nástroj, jak mě ochránit. Já jsem se tím prostě přestala lámat hlavu. Říkala jsem si, že jako, když tak prostě bude nějaký soud, oni mě budou zastupovat, ale úplně upřímně si myslím, že jako nebylo v zájmu žádného toho zaměstnavatele, aby probíral u soudu pracovní podmínky ve svém podniku. Jo? Že vlastně ta publicita kolem toho a to, že by se jako znova otevíralo, jako jestli teda tam jsou ty pauzy takhle, jestli se tam pracuje víc hodin, než je zákonem povolený. Myslím si, že opravdu v jejich zájmu není, takže jako mně přijde úplně hrozně nepravděpodobný, že by do toho šli. Takže zatím nic nepřišlo? Nepřišlo nic a jako myslím si, že nepřijde ani. Jo, byly nějaký takový, jako že Babiš říkal v televizi, že lžu. A prostě v Albertu tvrdili, že se to u nich neděje a pokud se to děje, že to je problém té konkrétní prodejny. Motole to tak nějak jako vlastně přiznali, že tam mají jako to dvojí placení a tohle, ale no. Takže nikdo se nechtěl soudit. No já jsem se jako, trochu jsem se těšila, jakože by to mohla být ještě legrace. Zejména když to vlastně nevnímám, jako, že bych to musela přešit já, že to by
prostě za mě někdo zastupoval, ale nic nebylo. Třeba to ještě přijde. Já bych se chtěl zeptat, jakoby, jaká je vaše definice nějakého ideálu, ke kterému bychom se v této problematice mohli jakoby přiblížit nebo se tam dostat a případně jestli je nějaká země, buď v Evropě nebo celosvětově, kde se k tomu jako se jim daří být, že to je tam nějaký způsob udržitelný dlouhodobě. Tohle je dobrá otázka. Já na ní nemám odpověď. Tam samozřejmě jako každá věc, která se udělá, tak zase jako můžeme třeba nějakou stejnou stránku, jako velká ochrana těch zaměstnanců zase může znamenat jako těžký přístup na ten trh práce, což třeba se děje ve Švédsku, kde jako člověk, když je zaměstnanec, tak se jako má dobře, ale zároveň vlastně tím zaměstnancem se stát není zase až tak jednoduchý. Tak určitě třeba jsou na tom líp v Německu, než u nás, mají tam prostě vyšší mzdy a stávku za to, aby pracovali méně hodin v týdnu. Určitě si myslím, že vzhledem k tomu, budete, je to 100 let od té doby, co byla zavedena 8-hodinová pracovní doba. A my jsme v situaci, kdy lidi pracují díl než těch 8 hodin. Buď proto, že teda dělají 12-ky, ale často proto, že dělají neustále nějaké přesčasy. To znamená, že nakonec jako v důsledku nepracují v průměru těch 166 hodin měsíčně, ale mnohem víc. A zároveň se straší tím, že je tady automatizace a že ty lidi o tu práci přijdou. A vlastně jsme jako měli jít v tom směru, že ta automatizace bude pomáhat tomu, že ty lidi budou pracovat méně hodin. A zároveň teda jako by za to ale měli být nějak jako adekvátně zaplaceni. No. To je jakože problém, jako myslím si mnoho vrstevných, třeba to, že jako odfičí tolik peněz do daňových rájů. No. Že ten kapitál se někde kumuluje a pak vlastně jako nejde zpátky těm lidem. Jako, já nevyzývám k tomu, aby jsme to znárodňovali, nemám na to recept, jo, ale rozhodně bych jako tlačila jako stát, což je teda mě ta společnost, na to, aby se pracovalo méně hodin týdně a aby prostě to jako byla nějaká důstojná mzda, tady se prostě spousta třeba nezvyšovala ta minimální mzda. A teď se za tým minulý vlády zvýšila teda několikrát, ale vlastně to, že tam byla asi šestiletá pauza, tak způsobilo, že vlastně ta minimální mzda je možná, já nevím, třeba člověk, který žije na ubytovně, z toho vyžije, ale ve chvíli, kdy třeba máte dítě, tak už prostě z toho nemůžete žít. A to je vlastně šílený, že vy pracujete a prostě nepokryje vám to nápad na život. Takže tak, no, zvyšování ve snižování pracovní doby a pak samozřejmě jako, pracovní podmínky. No. Takže to je ještě jako další věc. A možná ty odbory by mohly začít tím, že by, nebo tak oni dělají, že to je tu levnou práci, ale myslím si, že by se měli věnovat i jako těm pracovním podmínkám jako takovej, jako nějaký důstojnosti v té práci. Tam potom, co se týká těch špatných pracovních podmínek, tak to hodně souvisí s tím, jaký je tam kolektiv na tom pracovišti. A samozřejmě i s tím, jaký je tlak třeba na ten výkon a jak je to tam zatřízený, ale jak jsem prošla víc s těma pracovištěma, tak mně přijde, že tam, kde třeba je hodně těch jako agenturních zaměstnanců nestálejch, tak je mnohem větší prostor, aby se tam vytvářela nějaká šikana, než tam, kde jako ten kolektiv existuje už dlouho a jenom vlastně postupně integruje nějaký nový lidi. Takže se dá do jistý míry říct, že tady ten problém je jako široký. Jako, jak jsem se díval na ten dokument, tak vlastně v tom některých nepamatuju si, někde prostě byli ty lidi jako, že vám nevysvětlili, co máte dělat. No, tohle byl častý problém. A v těch želetkách, myslím, že to byl ten mladý kluk, co vám to všechno jako milé vysvětlil. Ano, to bylo super. A z toho na mě působí, že to do velké míry jako těch lidech, co tam jsou. A tím pádem, když to přenesu obecně, tak je to o nastavení celkový jako nálady v té společnosti. Takže to podle mě. No, v té žiletkárně byly dvě haly a já jsem se dostala na to jakože lepší, kde byly lidi, kteří měli často třeba maturitu a dělali jakože kromě nás, těch, co jsme tam dělali opravdu tu poslední práci, tak dělali trošku jako kreativnější nějakou práci, že třeba zkoušeli nějaký stroje a tak. A ta atmosféra tam byla mnohem lepší než na té druhé hale, kde se teda jenom vlastně balilo různě, nebo se kompletovaly se ty holítka. A tam se hodně křičelo a bylo to takový, vlastně člověk cítil takovou nervozitu. A když to u nás to vlastně byla taková jakože pohoda, no. A ten kluk, co tam teda jako byl tak hodný, na mě tam dělal měsíc, tak to tam jako nedělal dlouho, ale ta atmosféra tam celkově, tam vlastně jako nestalo se mi, jednou tam na mě byl někdo vyloženě hnusný a jinak za celou dobu prostě se mi nestalo, že by někdo na mě jako nějak křičel nebo tak. Takže
jednou, když jsem přišla prostě až jako v 7, a to už začínalo v 7, tak za mnou přišla jedna paní a jako se třeba mi, že tam mám být, že 3-4. Jo, že to, tak třeba toho, že člověk a někde o půl hodiny přijde dokonce, že se automaticky počítá s tím, že člověk přijde o nějakou dobu dřív a jako vůbec za to není zaplacený a to, že odejde o půl hodiny později, tak to je taky třeba úplně v pohodě, jak člověk je tam pak jako o hodinu díl, že jo. Tak ne, že bych byla nějaká jako, a teď ten, kdo to nechce, tak je jako nemakačenko a má ručičky dozadu, že ho vytáhlo, tak člověk se snaží, aby nebyl a tak, no. Má ještě velký souvislosti s politikou bydlení a s tím, jak je nastavený to, za kolik a jak se může bydlet, setkala se s nebo myslíš si třeba, že lidi v těchto špatně placených zaměstnáních mají třeba i vyšší výdaje, poměrně rozhodně vyšší výdaje na bydlení a... No to jako je různý právě taky, že třeba, já nevím, ve Vodňanech, Drubě, Žárně bylo hodně lidí, kteří bydleli prostě v rodinných domcích, kteří postavili jejich rodiče, jo. A třeba ona dělala v té Drubě, Žárně a on dělal někde jinde. A tam jako třeba si vydělala, dejme tomu 12-13, jo, jako se všema teda přes časama, noční prací, příplatkama za hud a tak. Což není moc peněz, ale prostě když bydlí v tom rodinném domku s tím manželem, který něco vydělává a ten dům je jejich, tak vlastně to zase jako tak málo není. No a pak jako spousta lidí na ubytovnách a tam samozřejmě ty náklady jdou hrozně nahoru, to je jasný. No. A nebo potom jako, že hodně lidí v jednom bytě taky. Jo, že vlastně, když teda tam zdačí stát třeba nebo to nezabavitelný minimum je 8 tisíc, tý minimální mzdy zhruba, už to bude asi něco víc po navýšení, ale bylo, tak potom vlastně, když třeba, já nevím, v Praze člověk jako fakt pod 15 nebydlí, jako, a to i kdyby bydlel v malém, takže už jako je lepší bydlet v něčem větším za 20 a že tam potom těch lidí je víc a všichni mají třeba těch 8 tisíc a dohromady to nějak dají. A s tím, že ještě prostě třeba ty příspěvky na bydlení jsou takový, že často ve skutečnosti jako nepokryjou ani to bydlení, jo, takže člověk jako má, dělá, jo, teď jako vstává brzo, já dojíždí tam, je unavený, do toho si musí vyběhávat, neustále jako dodávat něco na ten úkřet, jako škemra do ty sociální dávky a vlastně ještě nemá dost na to, aby prostě k tomu se třeba ještě nakoupil jídlo. A to prostě vůbec nechápu ten systém, kdo to vymýšlel. No, tak trochu to vím, ale... Půjde. Ne, tak to už je to tak postupně jako, a jako nikdo, ale jako ani ty sociálně nepřišli a nečekli, že to je úplně skurvený systém, jo. Tak v podstatě jako trochu najde taky tu retoriku, jako že nějaký jako nemakačenkové tady, někdo zneužívá ten systém, určitě ho někdo zneužívá, ale na spoustu lidí pak dopadá to, jak je to nastavený, no. Já jsem se chtěl zeptat, jestli třeba tady ty problémy, co se generují, jestli to nesouvisí taky s tím nechvalně prosulím tady je montovna. Že vlastně od těch 90. let do současnosti je ta ekonomika vlastně v některých třeba periferních oblastí České republiky postavena vyloženě na těchto montovnách, jestli to třeba nebyla chyba. To já nedokážu přijít, protože nejsem ekonom, ale v těch montovnách mají teda víc, než mají třeba jako v té Drubě, Žárně, což je třeba práce, která by se dělala, i kdyby ty montovny tady nebyly. Jo, že nakonec zase teď se zdá, že to hnutí za ty vyšší mzdy jako v tom kovoprůmyslu půjde jakože kudy tudy. Jo, že nakonec možná si tam jako vystávkou lepší podmínky a lepší mzdy, nebo teď se mi zdá, že se tam jako začíná hýbat. No jinak samozřejmě jako asi pro každou společnost by bylo lepší, kdyby víc investovala do vědy, do výzkumu a do nějakých jako technologií a nemontovala pro západní Evropu nějaké součástky do aut, jako jo, ale taky jako, že otázka je, jako, jaký byly ty možnosti rozhodnutí a to, jako v těch 90. jsem sice už jako to nějak vnímala, ale vlastně to, že se mluví o tom, že Česko je montovna Evropy, tak já třeba zaznamenávám nějakých jako 7-8 let, jako předtím vlastně nevím, jestli to bylo téma vůbec. Že jsem chtěla říct, že vlastně, když ty lidi pobírají ten příspěvek na bydlení nebo dorovnání do životního minima, když mají třeba víc dětí, tak i jako vlastně s tím, že pracují, tak můžou být jako dorovnávaný do toho, aby ta rodina teda mohla nějak žít a pak ten příspěvek. Takže vlastně stát, respektive my z našich daní dotujeme
ty zahraniční firmy a nejenom je, dotujeme třeba i jako na, zase naše jako, výdaje, jako, že nemocnice zaplatí málo a pak se to jako doplácí z nějakých sociálních dávek. Jo. Tak ale že to je vlastně takový jako na hlavu systém, že si myslím, že třeba Albert bychom doplácet určitě neměli a vlastně u té nemocnice to nedává smysl, proč se rovnou nezaplatí těm lidem normálně jako důstojně za to, že pracují a oni potom nebudou muset někde stát fronty na sociální dávky. No, že mi to připadá takový, jako že to prostě vůbec nedává logiku. Ano. Co říkáte na to klišé takový, nebo dosti častý názor ve společnosti, nebo dosti častý, že si cigáni luxusně žijí na sociální dávku, ale jinak, že je tady dvojí litr na cigáni a na dvojí, jo? Že cigáni jezdí u Mercedesu si pro dávky, jo? To jsem samozřejmě slyšela, já jsem vystudovaná rovnistka, takže já to poslouchám od 90. let několikrát týdně. No, tak jako, já bych říkala takovou jako věc, já jsem v těch textech to vůbec netematizuju, tu etnicitu, a ani v tom filmu to asi úplně jako, tak asi jste si všimli, že Marie prostě nebude úplně bílá. S tím, že neexistují žádný dvojí dávky, to asi jako i ti, co to hlásají, vědí, že ne. Samozřejmě individuálně může nějaká sociální pracovnice někde dát jako nějakou jednorázovou dávku někomu, může se stát nějaká nespravedlnost. Určitě existuje nějaký fenomén sociálního vyloučení a nějakého způsobu života třeba jako lidí v getu, kde je prostě víc nezaměstnaných a víc lidí, kteří jsou na těch sociálních dávkách závislí. Oni jsou teda na nich závislí i někteří, kteří pracují, jak jsem právě vysvětla. Ale jinak jako z mojí zkušenosti, tak já jako znám těch Romů tolik, jako tak strašně různých, některý třeba mají vysoké školy, jako vlastně celá řada z nich, spousta z nich je vyučených. Potom i v těch getech je to prostě často tak, že někdo třeba nepracuje, ale někdo ty práci chodí i z toho geta. Já jsem tam leta dělala výzkumy a vlastně pro mě hrozně zajímavý bylo, že já jsem věděla, že jsou lidi, kteří prostě i z toho nejhoršího stanou v ty 4 ráno a někam odjíždějí pracovat a třeba jsem tam bydlela u nich jako s jejich rodinou, ale vůbec vlastně jsem si neuměla představit, co oni jako mezi tím dělají, jo? Že oni vlastně jako někam odjedou a tam třeba těžce pracují a pak se vracejí zpátky a pak třeba jako ta rodina díky tomu, že ten jeden člověk pracuje, tak dostává jako ten příspěch na bydlení, jo? Že takhle vlastně jako trošku jako vydržují ty ostatní. Jako určitě nějaký Romové zneužívají sociální dávky, ale jako nemyslím si, že by to byla nějaká jako podstata Romů a určitě nějaký Češi zneužívají sociální dávky. Já si myslím, že tohle jako není v České republice téma, protože těch sociálních dávek se nedá žít. Jo. Já třeba, jako, když si představím, že bych žila z toho, co by jako, se mi vypočítalo, tak prostě jako... A pak bych skončila na ubytovně a pak bych teda ještě jako dostala nějaký doplatek na bydlení, ale prostě to je jako, to není na žádný jako rozhazování peněz. Jo. Takže jako, jo, určitě jsou lidi, kteří by mohli pracovat a nepracují, anebo dělají na černo, protože jsou v exekuci. Jo. Což je zase jako problém toho, že spousta lidí v exekuci, tak já jsem taky v exekuci. No. To se prostě stane. Ale já nedělám na černo, protože jsem osobeč. Na rozhovor říkáš, že jsi narodila na okraji. No. Tak to bylo jako tehdy, ale... jako třeba jsme nikdy jako neměli hlad. Jo. To se mi povedlo až jako s mýma dětma v době, kdy jsem třeba nebyla úplně v nejlepších vztazích, to je jedno jako s rodinou a můj muž prostě byl někde pryč a my jsme měli málo peněz, tak se mi povedlo takový to, že jsem kupovala ty kosti a jela jsem jako mouku a vodu a brambory. Tak hlad jsme neměli, ale třeba jako kdyby to dlouhodobě jako jsem tím dětem dává, tak vím, že nějak jako poškodím. Takže prostě jako tam jsem se tak jako dopracovala, říkám, vlastní pílí, jako tady. A teď už jako se mám dobře, jo, aby to nevypadalo, jako, že normálně oba pracujeme, nebo jako, nějaký příjem oba máme. Ale jenom, že to je strašně jednoduchý. Jako, i to, že třeba jako, Tomáš vždycky jako, třeba přišel od tu práci, něco se stalo, a jako měsíc pryč a prostě najednou, jo, a tak první, co člověk udělá, že nezaplatí teda jako tu tramvajenku, tak pak ho chytnou, pak si říkají, jo, pak na to nemá, pak na to zapomene, no a už to jede, že jo. Nebo já nevím, to jsou takový jako, já jsem si omylem, prostě, když jsem byla na mateřský, tak jsem si omylem nepozastavila živnosták, takže jsem dlužila prostě 80 000 na sociálním,
a zdravotním pojištění. A vůbec jsem o tom nevěděla, jo, protože to byl nějaký jako můj omyl, ale třeba moje kolegyně z prádelny byla jakože vychovávala děti, měla manžela, který vydělával a pak nějakou dobu už ty děti nebyly tak malý, aby to za ní platil stát. A ona prostě nevěděla, že jako má jít na pracák, aby to za ní někdo platil. A ten manžel ji normálně živil, nikou, jako po nikom nic nechtěla, protože tomu systému jako nerozuměla. A to ona na rozdíl ode mě neměla to vzdělání, takže jako by na to měla právě, bílá teda, jo. No a teď je prostě dá do smrti zadlužená, ale tak jako zadlužená, že jako to v životě nemůže splatit, jo. Tak já si myslím, že ale nějaká ta dluhová amnestie bude, teda jestli chcete slyšet takové něco optimistického, tak to, jak se to zdvihlo, to téma teďkon, a jak se o tom mluví, a ukázalo se vlastně, že spousta věcí vznikla v těch devadesátkách, třeba i jako opravdu špatnou legislativou a nějaký jako to, že byla ta rozhodčí doložka a takhle, tak myslím si, že ten tlak na to, aby prostě byl nějaký jako insolvenční zákon, který bude mít smysl a udělá nějaký jako generální pardon, třeba minimálně na tyhle jako dluhy těch malých lidí, jako, tak myslím si, že něco takového bude, no. Tak třeba to by mohlo být nějaký restart. Protože třeba mě se ptalo spousta lidí, proč ty lidi si neschánějí jinou práci i placenou. A když máte nezabavitelný minimum, tak jako najdete si práci o 3000 vejš, ale budete mít jako vejš o 200 nebo o 3, že nebo moc. To je jedna věc. A druhá věc je, že člověk, který je unavený a furt chodí do té práce a vlastně ho nenechají být ani na nemocenský, tak jako těžko bude chodit po nějakých pohovorech. Takový člověk třeba nemá ani jako internet, aby si tu práci hledal. Od těch jako důvodů, proč to není tak jednoduchý, jak se zdá někomu, kdo sedí u toho počítače a ukazuje mi, hele, podívej, tady je jako takováhle práce, tak to vlastně jednoduchý to není, no. A vy to asi víte tady, to je, jako mám vykládat v Praze, že jo, tohle. Kolik myslíte, jak velkého segmentu společnosti se to týká, tedy ty nízkopříjmový, tristní, jo, takže já neznám ty čísla třeba z Lomska, protože ono vždycky jako trvá, než se to jako spočítá, ale jinak je to jako 20% zaměstnanců, má méně než 14 hrubýho, respektive mělo, teď už se to asi zvýšilo, ale jako 3 roky zpátky to asi bylo jako 18,6, mělo méně než 2/3 mediánu, za méně než 83 Kč na hodinu. Praze? Ne, v České republice. Jo, to znám, ale v Praze jsou lidi, kteří dělají za minimální mzdu, jo, jakože třeba to byl pro spousta pražáků velký objev, že tam jako takový lidi jsou. No, ale jako, takže když to tak vezmete, jako to dělá teda zhruba 14 hrubýho, tak to máte nějakých jako 11 čistýho, to je prostě mzda, ze který se jako žít nedá, že úplně, nebo já nevím, jako, když třeba bydlíte ve vlastním, tak jo, a platíte jenom energie, ale to pak jako většinou ty lidi nebydlejí ve vlastním. Asi máš pravdu, že můžeme jít do hospody, nemáš tam ještě něco pozitivního na závěr. No tak to bude, že bude ta dlouhá amnestie, budou se zvyšovat mzdy, budeme pracovat méně hodin, tam ještě máme. A budeme mít vysoký důchody, to si myslím, že bude někdo chtěl, hlavně já, která prostě nejsem zaměstnanec. Tak jo. Já bych vás na závěr ještě pozval na příští setkání školy Alternativ, které proběhne v úterý 13. března v této budově. Přijede Petr Kužel s Joelem Feinbergem a představí časopis Kontradikce a dílo Egona Bondyho, které nedávno poprvé vyšlo, pracovní analýza a promluví ke kontextu důvodů a kontextu vydávání těchto věcí, myšlení Egona Bondyho nebo právě kritické teorie v středovýchodu evropském prostoru. Na závěr bych poděkoval, že jste přišli a hlavně Saše, že přijel.